dvojspřeží. No a dnešní sportovní dějství na Motorze Ludovým Hlavenka s koňmi Pluto 10 23 a Pluto 10 24. No a v aréně si pustíme vysílačku, přátelé. Krátká instruktáž, pravý čudlík, otočíme ve směru hodinu hudiček, až to cvakne, jste puštěni. Takže minuta pro seznámení se s přeci jenom specifickou holou C na výstavišti v Lysé nad Labem. Překážky otevřené 11 a 3, to ale Lubomír Hlavenka samozřejmě velmi dobře ví. A já si dovolím říkat obrazovek i diváky dalšího série přímých přenosů, které provází celý letošní festival. I v této brzké ranní hodině po krátké noci. Měnili jsme čas na letní, takže dnes toho spánku příliš toho nebylo. Užili jsme si i večerní show měnou rokovatou, ale jdeme do finálového závodního dne a doufám si odhadovat, že se skvělou sportovní a diváckou atmosférou. Lubomír Hlavenka minutu prožil, tím pádem jdeme do prvního soutěžního kola. Pluto 10-23 a Pluto 10-24, které vede Lubomír Hlavenka. První soutěžní kolo tratě, která je připravena tady v hale C na výstavišti v Lysé nad Labem. První kolo takhle seznamovací. Na druhou stranu nedá se ponechat nic náhodě, protože ne všechno se v tom kole druhém dá potom stáhnout. Za každou chybu si, jestli si počítávají 5 trestních sekund času, takže opravdu je to o čase a ty halové soutěže střežení vyznačují velkým dramatem a hlavně velkým sportovním nábojem, protože je to, jak jsme říkali, pouze o čase, o obratnosti. Nemám za ním dojíždě, když tak byl. Lubomír Hlavenka je v cíli v čase 68-16 a bylo to bez svých prvním kole, takže bez trestných sekund. Vít Vlašic, to bude další startující. Vít Vlašic zapřahá koně Nikola a Máňa, reprezentují Ranč Ladná. Takže v této soutěži na úvod opravdu generační souboj. Lubomír Hlavenka je přesně o 65 let starší než Vít Vlašic. Takže jakoby takhle je, jo? Minutka odbyla, to znamená, že startuje Vít Vlašic, stojmy Nikola a Máňa. Ten úvodní čas byl 68,16 sekundy, tak uvidíme, jak hodně rychle bude dvojspřeží pony, které vede Vít Vlašic. Dá se očekávat, že ten čas bude o nějaký kousek kratší. Teď si jenom pony dvojspřeží má
na trati daleko více manipulačního prostoru, ale to se musí trefit. Viděli zaváhání Víta Vlašice hned v úhodu, netrefil se do jedničky, takže na druhý pokus to bude o poznání lepší, teď už ano. Nicméně penalizace už bude 5+5. Pět trestných sekund za chybu na sedmičce, která byla opravena, no a 5 sekund za to zastavení času. Takže 5+5 už si vezde Vít Vlašic. Teď je v té maratonské překážce, halové soutěže střežení jsou jakousi, můžeme říct, kombinací maratonských překážek a těch parkourových, vozatajských, těch kuželů, smíčky. Tak jsme za maratonkou. Šestka bez zaváhání, rychlý obrat na levou ruku do sedmičky. A teď už dokola do cíle, 9, 10 a pozor, tady další velký problém, opět se Vít Vlašice netrefil do devítky. Tam musí jezdci se dostat úplně až na hrazení, což některým koním v tomto prostředí haly s reklamami může dělat problém. Čas 90.07, připočítáme 15 trestných sekund, takže 105.07. Takže 105.07 celkově zapisuje Vít Vlašic v prvním kole. No a budeme čekat na Petru Martonfiovou, reprezentující JK Hypoklub. Ta zapřahá koně Efira a Favory Efigia. Zatím nejlepší čas zapsal Lubomír Hlavenka, 68-16. Opět ta jedna minuta pro seznámení se s prostředím haly. V rámci opracování mohou jezdci absolvovat překážky číslo 3 a 11. Minutka je pryč, takže znění zvonce otevře arénu pro poslední v prvním kole kategorii dvojstřeží hobby. Petra Martonfiová s koňmi Efira a Favory Efigia. Je zvoněno, teď je potřeba se dostat co možná nejrychleji do startovní linie. No a startuje Petra Martonfiová. Trefila jedničku hned na první pokus, ne jako v případě Víta Vlašice, který si možná popletl jedničku a sedmičku, dvě překážky, které stojí v těsném sousedství. 1, 2, 3, ten úvod, ten první oblouk na pravou ruku, bez zaváhání, teď už ale jdeme do maratonské překážky. Tam jsou dnes nastaveny průjezdy A až E, pokud mám přesný plánek, takže A bez zaváhání, teď už jsme byli v C. A jdeme do průjezdu D. Ta maratonská překážka samozřejmě má svá pravidla. Jezdci velmi dobře vědí, kde mohou a nemohou projíždět. I tam jsou instalovány ty schoditelné balónky. V případě, že balónek spadne na zem, tak okamžitě má startující 5 trestných sekund. Teď už jsme za maratonskou překážkou 6-7. To je ta
ten krátký obrat na levou ruku, tady je pod námi, pod věží rozhočí. Teď místo, kde měl hodně problémů vytlašit, no a vidíte, chybuje tam i Petra Martonfiová. Základní čas 73:49, 5 trestných sekund k tomu, takže 78:49 v prvním kole zapisuje Petra Martonfiová. No a jdeme do kola druhého, to znamená, že se nám do arény vrátí Lubomír Hlavenka, teď už to bude bez toho společného, nebo bez toho opracování. Ale jelikož startujeme opačné pořadí dle výsledků kola prvního, tak tím pádem první půjde Vítlašek samozřejmě, který zapisoval v prvním kole 105,7 sekundy. Poté odstartuje Petra Martonfiová a až na závěr vedoucí muž průběžného pořadí po prvním kole Lubomír Hlavenka, ten zapisoval 68,16. Takže čekáme na Víta Vlašice s koňmi Nikola a Máňa. Už se roztočila kola a Vítlašic míří sem k nám do arény. Možná trošku zpytuje svědomí za tu jedničku a sedmičku. Každopádně ve druhém kole už si dá pozor, takže Nikola, Máňa, dvojspřeží pony, které vede v barvách Ranče Ladná, Vítlašic. Tak ten druhý pokus by měl být o poznání přesnější a lepší pro Víta Vlašice. On nebývá takto nervózní. Absolvoval vlastně celou sérii zimního jezdeckého poháru naprosto v klidu a v pohodě, ale jak je vidět, tak teď jenom prostředí haly C, tady na výstavišti, oni se nad Labem v rámci finálového meetingu zimního jezdeckého poháru zahýbalo nervovou soustavou i Víta Vlašice. Teď jsme tedy v té maratonské překážce, průjezdy AB na levou ruku do C. Ten čas prvního kola byl 105,07. Časy obou kol budeme sčítat, takže Vítlašic má co stahovat, má co dohánět. A velmi rychle do sedmičky. Teď už to je Vítlašic, jak ho známe. Pozor na devítku, tam měl problémy a budou tam problémy i na podruhé. Ne, vešel se do devítky, tam se musí dostat jezdec hodně nahrazení, což může být problém. Bezchybné druhé kolo a velmi rychlé druhé kolo zapisuje Vítlašic 57,94. Takže sčítáme s obou kol, jak jsme na tom, 163,01. Zapisuje v této dvoukolové soutěži Vítlašic. No možná škoda toho kola prvního, to asi bude hodně, hodně mrzet. Jdeme dál, Petra Martonfiová s koňmi Efira a Favori Efigia reprezentují jezdecký klub Hippoklub. První kole zapisovala s jednou chybou 78,49. Teď už bez opracování, bez té minuty na seznámení se s halou, takže rychlý pozdrav k věži, no a startuje Petra Martonfiová. Vítlašic si hodně polepšil ve druhém kole, uvidíme, jak to bude v případě Petry Martonfiové. Jenom už ví, kde jsou ta místa, která hrozí chybou, je to každopádně nájezd do devítky, protože je to poměrně narychlo po osmičce, tam musí, jestli je takovou vlnovkou, aby se, tak říkajíc, přilepli na hrazení dřív a ne až devítce, tam může být každopádně pozdě. Petra Martonfiová ten úvod opět zvládla, stejně jako v prvním kole, ona si přivezla v prvním kole jednu chybu a to právě z té zmiňované devítky. Takže ještě dva průjezdy D a E, teď na pravou ruku do E a rychle z maratonské překážky pryč. Úkol pro Petru Martonfiovou.
Teď je opět rozcválání do šestky proti VIP sektoru. Přímo tady v hale sedmička. No a teď to místo. 8 a jdeme na stěnu. A na podruhé si to Petra pohlídala, takže už to bylo bez chyby a jdeme do cíle. Bezchybné druhé kolo a čas o poznání lepší 65-88 zapisuje Petra Martonfiho a sčítáme 144-37 a Petra vede průběžné pořadí. Lubomír Hlavenka vstupuje do haly ke druhému kolu, zapřahá koně Pluto 10-23 a Pluto 10-24, to první kolo prolétl časem 68-16. Jsme viděli v případě velkých koní i rychlejší kolo, a to právě do druhé u Petry Martonfiové. Lubomír Hlavenka reprezentuje jezdecký klub Mikulov. Zdraví směrem k věži a ví, že se pořádí zvonce. Arena otevírá a jde do druhého kola. Čas Petry Martonfiové po dvou kolech 144-37, no a s tímto časem jde do boje právě Lubomír Hlavenka, on ví, jaký byl čas v prvním kole, 68-16, takže velmi rychle propočítal, co je potřeba zajet kole druhém, co si může dovolit, aby to první místo, nikoli průběžného, ale konečného pořadí udržel i v závěru soutěže, i po druhém kole. Jsme v maratonské překážce, to tempo svižnější, ale ne nijak přemrštěné. Teď zaškobrtnutí můžeme říci průjezdu C v maratonské překážce, ale vše se zvládlo. Teď opatrný nájezd do E, tam si Lubomír Hlavenka jakoby odskočil od té maratonské překážky, aby se do ní rychle vrátil, ale je to bez chyby, točí do sedmičky. 7-8 velmi dobře, už je na stěně, takže devítka bude bez problémů. Lubomír Hlavenka si hodně polepšil v bezchybném druhém kole, ten čas je 60-24, pochvalně pokyvuje hlavou i přísedící Markéta Sedlinská, která si také užije své chvilky slávy, a to v kategorii jednostřežší, no je to jasné, jdeme sčítat 128-40, je dobojováno, dámy a pánové, vítězem dnešní hobby soutěže dvojstřeží je Lubomír Hlavenka. Samozřejmě dekorováno bude kompletní trio soutěžících, takže Vít Vlašic, Petra Martonfiová a Lubomír Hlavenka. Takže dámy a pánové, sledovali jsme soutěž hobby dvojstřeží, kde startovali tři vozotajci.
už přichází i dekorující. Takže dámy a pánové, třetí místo v té dnešní úvodní soutěži vybojoval Vít Vlašic. Na druhém místě Petra Martonfiová, reprezentující jezdecký klub Hypoklub. Úvodní soutěž dnešního programu je psána jako cena. Cena do koňské knihy CZ i proto mezi dekorujícími. Pan Burda, kterého zdravím a přeji mu samozřejmě příjemnou neděli tady v Hale C na výstavišti v Lysé nad Labem. No a prvním vítězem dnešního programu je v barvách jezdeckého klubu Mikulov Lubomír Lenka. Vítěz soutěže je jako cena koňské knihy CZ. A mezi gratulanty opět Pomunda. Samozřejmě všechny pěrovaným blahopřejeme a Lubomír Lenka zavádí všechny ostatní do prvního čestného kola. Dámy a pánové, ukončili jsme první soutěž dnešního dne, čeká nás toho ještě opravdu hodně, takže za malou chvíli popojedeme dál, budeme sledovat soutěž dvojstřeží Pony, samozřejmě jako pořád společnosti Kivel. Ale vlastně, když jsi to stát u páru.